Masarykova univerzita vedle své výukové a badatelské odborné činnosti má několik pracovišť, které se věnují šíření vědy, popularizaci vědy a podobně. Jedním z těch pracovišť je Munipress, což je nakladatelství Masarykovy univerzity, které vydává knihy, podnětné knihy zajímavých autorů. Já jsem moc rád, že dnes vítám v univerzitním studiu jednoho z těchto zajímavých autorů, pana profesora Jiřího Váchu. Prosím. Děkuji moc krát, že jste přišel, že jste přijal pozvání. Pan profesor Jiří Vácha je biolog, lékař a současně filozof a právě v tomto rozpětí, v tomto záběru napsal své, dalo by se říct, životní dílo, mohu-li to tak říct, které má tuto podobu. Je to kniha, která nese název Meze darwinismu a vydalo ji právě nakladatelství Masarykovy univerzity. Já bych na začátek s dovolením přečetl kousek z recenze Antona Markoše, také významného badatele z Univerzity Karlovy, který k vašemu dílu píše toto. Rozsáhlé dílo Jiřího Váchy, komentující vývoj evolučních teorií, zejména v posledních 40 letech, nemá v českém prostředí obdoby. Nesnad proto, že by se na českém trhu neobjevovaly kvalitní monografie, ale do oblasti tělesnosti, vědomí nebo k filozofické reflexi se odváží málo kdo. Tak tolik z recenze Antona Markoše. A já bych začal právě tím rozpětím, tím záběrem, ve kterém se pohybujete v této knize. Je to, dalo by se říct, mezioborová práce. Mě to zajímá, jako právě ta hranice mezi obory, interdisciplinarita a podobně. Jak jsem četl z pana Markoše, je to mezi biologií a filozofií. Co vás k tomu přivedlo takto uvažovat nad biologií a takto zapojit filozofii do přírodní vědy? Byla to především věc zájmu, protože od malička mě zajímala příroda a zároveň i filozofie. Takže bylo přirozené, že během života se tyhle ty dvě oblasti jak v mé hlavě stýkaly a uvědomil jsem si, v čem by mohly být navzájem prospěšné. A odtud potom vznikla jakási taková jakoby syntéza vlastně mých celoživotních zájmů. Vy jste se ovšem k filozofii dostal také prostřednictvím soukromého studia, jak jsem slyšel, prostřednictvím seznámení s Janem Patočkou, významným českým filozofem, fenomenologem. A možná to by bylo také pro posluchače zajímavé připomenout tohoto filozofa a jeho vliv i na vaše dílo. Jan Patočka byl vlastně zakázaným autorem a vysokoškolským učitelem až do roku 65. V roce 65 to bylo zrovna Brno, které mu umožnilo přednášet tady. On se doletával letadlem každou středu dopoledne a učil na filozofické fakultě. Na Jaselské měl zrovna okno. A tím vlastně Brno posunulo jeho možnosti i v Praze. No a na těch brněnských přednáškách jsem se s ním jakoby seznámil, tedy vetřel jsem se k němu a on připustil, abych ho navštívil v jeho bytě v Břevnově. A tím začalo vlastně naše, no přátelství je trochu silné slovo, ale přijímal mě pravidelně a rád, takže já jsem byl jakýmsi jeho soukromým žákem. Zpočátku to všecko lítalo mě přes hlavu, co on říkal. Já jsem vůbec nevěděl, o čem je řeč. Protože mezi fenomenologií a biologií, tak jak se konvenčně postdeskartovsky provozují v 20. a 21. století, tak vlastně žádná spojnice není. Mm-hmm. Fenomenologové se nikdy neučili
u Husserla nebo Heideggera znát život a konvenční biologové nebo etablovaní o filozofii a zvlášť fenomenologickou ani nezavadí. No ale postupně jsem si na to zvykal, co Patočka vlastně říká, a on snad nějak pochopil ten zájem, takže snášel i tu mou neotesanost biologickou. Protože to proti fenomenologii biolog chodí jak slon v porcelánu, samozřejmě. No, takže až do roku 76, než se stal mluvčím charty a už s ním nebyl možný styk vlastně tohoto druhu, tak já jsem od toho roku 65 měl možnost za ním docházet. Protože jsem byl na akademii, tak jsem často jezdil do Prahy, vzal jsem vždycky telefon, zeptal se, jestli bude doma, bude mít čas. Moje nejkrásnější sympózium v životě bylo, když jsem jednou zdržel přes dobu oběda, on potom vzal celé vykuchané kuře, vložil do hrnce, uvařil ho a to kuře tak, jak bylo, rozpůlil a s rohlíkama jsme ho snědli a polívka byl ten odvar. Tak to bylo to nejkrásnější. A k tomu jste vedli ty rozhovory filozofické? Pak to už nevím, byli jsme hladoví, možná už jsme toho nechali, ale prostě takhle uvařil obě. No, takže ta knížka je svým způsobem i jako jakýmsi posmrtným vzdáním díku za to, kolik mě věnoval času drahocenného a že jsem to snad úplně nepromarnil, že jsem tu fenomenologickou hřivnu obrátil tady do tohoto, do té knížečky. Já bych si právě z té knihy Meze darwinismu dovolil jeden citát z úvodu, kde vyjadřujete základní tezi té publikace. Základní tezí dnešní podoby darwinismu, neboli moderní syntézy, která podstatně ovlivňuje současné intelektuální klima, je, že přírodní výběr je nutnou a dostačující příčinou evoluce. Cíl této knížky se dá vyjádřit jednou větou. Ukázat, že přírodní výběr není dostačující příčinou evoluce k složitým nebo komplexním formám života, nadaným schopností prožívat. Nic míň, nic víc, tedy v podstatě negativní závěr. No, i když negativní závěr, tak mě vede k otázce, co je tedy základním momentem té knížky ve vztahu k evoluci a k darwinismu. Tato kniha, aspoň jak jsem ji četl, není ani proti evoluci, ani proti darwinismu, ale vy se domníváte, že darwinismus možná si naložil víc, než unese. Že možná měl větší ambici, než by se slušelo na standardní vědeckou teorii. Je to tak? Ano. To platí ta věta, skutečně je to v podstatě negativní závěr, ale ono to není málo, protože mezi biologií je dneska darwinismus přijímán jako metoda první volby, naprosto závazná, bych řekl. V této souvislosti ovšem je potřeba přesně říct, co si člověk pod tím slovem darwinismus představuje. To samozřejmě není ani evoluční nauka sama o sobě, protože můžou být jiné teorie evoluce než darwinismus. A jeho definitorickou vlastností je to, jak jste tady právě z toho četl, že přírodní výběr, který navazuje na zcela náhodnou variabilitu genetickou, která vůbec není k ničemu zaměřena, tento výběr, že vlastně sám o sobě je dostačující příčinou evoluce k těm komplexnějším a já bych ještě doplnil a zároveň více vědomým formám života. Darwinisti používají slova, že je to jediný zaměřený faktor a když jim ujede jazyk, tak řeknou jediný tvůrčí faktor, ale pak se za to musí rychle jak si omluvit, protože jaký pak tvůrčí faktor. Ale dobře, zaměřený, protože pak ještě v evoluční teorii figuruje řada dalších faktorů, jako je třeba takzvaný drift, nebo rekombinace, nebo výměna genů mezi populacemi a tak dál, které ale nemají mít právě tento zaměřený charakter. Takže
Vzhledem k tomu, že je to všeobecně přijímaná téze, tak říct, že ta téze je falešná, že totiž výběr není jedinou tvůrčí příčinou evoluce, je vlastně, bych řekl, píchnutí do vohcího hnízda a mohl by to být velmi, řekněme, důležitý podnět k další diskusi s těmi našimi evolucionisty. Mě ještě napadá taková doplňující otázka k darwinismu, která je možná filozofická. Mm-hmm. Jak se stalo, že darwinismus se stal tou nejrozšířenější, nejpopulárnější, nejpřijímanější teorií? Je to pro jeho jednoduchost, nebo je to pro... odpovídá to třeba nějaké společenské situaci, nějaké společenské potřebě, nebo odpovídá to nějakému charakteru moderny? Nevím, jak se zeptat, ale rozumíte mi určitě. Tak on darwinismus je vlastně dodnes jedinou ucelenou teorií evoluce. Ovšem za tu cenu, že velice jednoduchou. Ta popularita vyplývá mimo jiné z toho, že princip, že ten, kdo je nejlépe přizpůsobený, má nejvíce potomstva, je tak jednoduchý, že to pochopí naprosto každý. Zatímco principy třeba strukturalismu, který je jakýmsi protipólem nebo protihráčem darwinismu, zdaleka tak jednoduché nejsou. K tomu bychom ještě pak se mohli k tomu strukturalismu vrátit. Takže to je jedna věc, že to pochopí prostě vlastně každý. Za druhé, že je to ucelená teorie. Z jednoho jediného principu se snaží vysvětlit naprosto všecko. No a je potřeba si taky asi říct, že biologové jakožto lidé v soukromí filozofují a mnoho z nich jsou jednoduše materialisty. A teď tento princip zcela náhodné variability, na který nasazuje zcela svým způsobem náhodný faktor výběru, který je daný tím, jak se trhaly kontinenty, nebo jestli vysychala savana, nebo pralesy a tak dál. Z hlediska života vlastně náhodný faktor, by člověk řekl. Takže tyto faktory prostě jsou všechny přístupné v fyzice v podstatě a tedy vlastně jakoby nahrávali fyzikalismu, čili materialismu, jinak řečeno. Filozofickému materialismu. A pokud ti biologové materialisti jsou už předem, tak jim to vlastně velice vyhovuje. Ovšem oni si neuvědomují, že ten svůj materialistický předpoklad zabudovali už do té teorie samotné. Protože ta teorie nemluví o ničem jiném, než o fyzikálním procesu mutability a o fyzice přístupných věcech, jako je teplota, salinita, moři a tak dál, že vlastně už předem ten celý proces definovali v podstatě fyzikálních termínech. Je fakt, že výběr sám není fyzikálně definovatelný, jednoduše. Ale ty faktory, které k výběru vedou, tak jsou fyzikálně definovatelné. Čili to je třetí moment, bych řekl, že jim to ohromně vyhovuje filozoficky, jako materialistů. Já bych se vrátil k té filozofii. Zmínili jsme fenomenologii v souvislosti s vaším učitelem Janem Patočkou, ale jak jsem si tu knížku četl, tak máte hodně citátů z jiného filozofa, sice Hanse Jonase. A tak jsem se chtěl zeptat v této souvislosti, čím pro vás byl Jonas, jak jste ho mohl použít právě pro ten filozofický boj s určitým reduktivním darwinismem? Jonas byl pro mě naprosto zásadní. Totiž to je jediný fenomenolog, který měl odvahu se pustit do biologických problémů. A od něho taky vím, že se to nikdy neučili ve Freiburgu pod Husserlem a Heideggerem a tak dál. A on konec konců, protože byl Žid a musel emigrovat, půl života strávil na západní polokouli, v Americe, v Kanadě a ve Spojených státech. Čili on tam byl vystavený tomu tlaku jednak té analytické filozofie, která je velice se drží při zemi a biologii velmi uctívá a věnuje se jí.
Čili on pod tímto tlakem, původně on se věnoval čistě filozofickým otázkám. Jo? On napsal dodnes precitovanou knihu o gnózi. No ale tam v té Americe byl v prostředí, které zrovna tlačilo na to, aby se trochu věnoval prostě nějaké speciální vědě. A musím říct, že to udělal velmi kompetentně. Takže on pro mě byl vlastně takovou bránou, kudy jsem mohl vejít do již trošku prošlapané cesty aplikace fenomenologie na biologické problémy a biologický materiál interpretovat fenomenologicky. A to vlastně u nás byl první, kdo tohle to udělal. No a zůstává první, protože já se s ním nemohu rovnat. Pane profesore, já bych nyní ještě přečetl kousek, abychom se dostali podle mě k jádru věci. Tak bych přečetl partii, kterou věnujete vědomí a prožívání. Pokusme se však zamyslet se nad tím, jak skutečně vypadá náš kontakt s vnějším světem. Každé poznání znamená prožívání. Prožívání je však úplně zvláštní věc, která se sice v nás odehrává od raního probuzení po večerní usnutí, kterou ale nedovedeme slovy nijak vyjádřit. Vědomí, schopnost mít prožitky, je něco nám tak samozřejmého, že nám dá určitou námahu si uvědomit, že zážitek vědomí je něco naprosto zvláštního, něco zcela svého druhu. Tento úryvek, krátký úryvek, mě vede k otázce, vy jste vedle těch, řekněme, biologických charakteristik, které doplňují ten reduktivní darwinismus, se věnoval v knize právě problematice vědomí a problematice prožitku a je to klíčová věc, která právě směřuje k filozofii a k filozofické analýze. Takže proto se i ptám v této souvislosti. Proč právě vědomí a proč je to vědomí tím klíčem, které otvírá cestu k analýze mezí darwinismu? To je jednoduché, protože bez prožitkovosti by živé bytosti nebyly živými bytostmi. Je příznačné, že když otevřete konvenční učebnici biologie a podíváte se na základní charakteristiky života, že tam najdete metabolismus, rozmnožování a tak dále, ale nikdy tam nenajdete, aspoň pokud já mám zkušenost, že také živé bytosti prožívají. A vzhledem k tomu, že darwinismus si dělá ambice vysvětlit i člověka a že prožíváme my, je naprosto bez jakýchkoliv otázek, tak samozřejmě musí vysvětlit i to, jak jsme schopni prožívat. No ale tomu se běžná biologie vyhýbá, protože prožívání je skutečně zvláštní kategorie, jak by řekl Patočka, to je na jiném listě, než ta mašinerie fyzikálně chemická našeho těla. Proto, kdo chce život pochopit a jeho evoluci v úplnosti, tak se nemůže vyhnout jevu vědomí u člověka a od člověka směrem dolů vědomí zvířat. To je právě velká Jonasova myšlenka, že vědomí člověka odvozené evolučně z nižších stupňů neznamená degradaci člověka, ale naopak nobilitaci toho živočišného světa, eventuálně rostlinného, když se to tak vezme. Prostě prožívání patří k definici života naprosto zásadně. A my jako prožívající subjekty máme, jak říká Jonas, špehírku, průhled do prožitkového života pod námi, subhumánních forem. Nemusíme jim rozumět detailně, to je věc zvířecí psychologie, etologie a tak dále. S tím se dělají experimenty dneska. Ale především cítíme, že to, co bylo před náma, nejsou automaty, to jsou prostě prožívající bytosti. Stačí chovat psa, aby to bylo naprosto jasné. Jo? Kde to konec konců vyznívá do
téměř dostracena třeba u bakterií, nebo kde, to my nevíme, ale to není podstatné. Takže otázka zněla, proč vědomí v evoluční teorii, no z velmi jednoduchého důvodu, protože to základní charakteristika života a darwinismus ji v podstatě míjí. Blížíme se k závěru našeho rozhovoru, takže bych ho chtěl odlehčit. Tato kniha Meze na darwinismu je prozatím v češtině, říkám záměrně prozatím, i když možná by si našla své čtenáře třeba i v anglosaském světě a podobně. Nicméně zatím je v češtině a moje poslední otázka zní, o kom byste si myslel, že by ji měl číst, anebo možná jinak. Jak byste byl rád, kdo by ji měl číst, třeba z kolegů nebo z kolegů, kteří by chtěli diskutovat s vámi o té knize, kdo by ji měl číst podle vás? Tak moje ambice je, aby to četli i profesionální evolucionisté. Mimochodem, popírat evoluci by byl kardinální nesmysl, jo? To tady vůbec nikdy nejde. Dokonce ani popírat podstatnou roli přírodního výběru nelze. To by byla naprostá rána vedle. Jo? Takže profesionální evolucionisté, studenti biologie, inteligentní lidé, kteří si nedovedou srovnat, jak ten celý náš kulturní svět, naše morální odpovědnost, naše kulturní statky, jak by mohly vznikat jenom tím, že nějakými náhodnými chemickými variacemi v našem genomu zachází jakýsi faktor, který prosevá ty, co jsou schopni splodit nejvíc potomstva. Takže to napětí asi v hlavách inteligentních lidí je, zvlášť, že teda se neupsali předem materialismu. A teďka, jak to napětí vyřešit? Běžná popularizační literatura, které je u nás dost, tak ta si s tím čtenářem může dělat, co chce. Ta ho ohromí, zavalí ho spoustou nepopiratelných faktů, ale že je potřeba ta fakta doplnit o něco dalšího a tudíž je dát jim jiné předznamenání, to se v těch knížkách nedočtete. Čili prostě, řekl bych, inteligentní člověk je naprosto obětí tradičních, konvenčních vykladatelů evoluce. A to jsou darwinisti, teda u nás. Ale ve světě taky samozřejmě. Takže pro ty by tahle knížka mohla znamenat jakési rozuzlení a vypuštění páry toho napětí, které vzniká mezi naším kulturním světem a prožíváním kulturních hodnot a tady tím jednoduchým principem náhodné variability a přírodního výběru. Když by teda se ta knížka k těmhle lidem dostala. Ať se tak stane. Pane profesore, moc děkuju, že jste přijal mé pozvání. Doporučuji knihu Jiřího Váchy Meze darwinismu Masarykova univerzita 2020 vaší laskavé pozornosti. Díky moc. Rádo se stalo. Na zhledanou.